Jdu k Joškovi. Slíbila jsem mu, že ho hodím do nemocnice. Já doufal, že od toho chlapa bude mít aspoň chvilku pokoj. Marná snaha o pomoc? Vyřiďte mu, že ho nechci vidět a to nikdy. Mazl ti jasně řekl, že máš rizikový těhotenství a máš se šetřit. Kdybych nebyla úplně švorc, tak se uvidíme maximálně u soudu kvůli alimentům. Neohrabaný boj s odmítnutím? Tak jsem jí řekl, že je nezodpovědná káča a ona se urazila. Co se děje? Co si dostala hrčku a zvracela. A tvrdá rána pod pás. Z definitivní platnosti vás stavím mimo službu. Premiérový díl Ordinace v Růžové zahradě 2. V úterý večer na Nově.